Dnes vám ukážu tajemství třídy File System Watcher. Ta nás umí notifikovat o všem zajímavém, co se děje v souborovém systému. Když jsme se zatím zajímali o souborový systém, tak vždycky tak, že jsme se ho na něco ptali. Na metadata souboru nebo na jeho obsah a tak dále. Pomocí třídy File System Watcher můžeme v klidu sedět a čekat, dokud se nestane něco, co nás zajímá, dokud třeba se nezmění nějaký soubor, nepřibyde, nebude smazán a podobně. Ukážu vám, jakým způsobem to funguje. Začněte tím, že si vytvoříte novou instanci třídy File System Watcher a předáte jí cestu, která vás zajímá. Může se jednat buďto o cestu ke konkrétnímu souboru, pak tedy bude File System Watcher sledovat jenom změny toho souboru, a nebo to může být cesta ke složce, a v takovém případě bude File System Watcher sledovat všechny soubory, které jsou v té složce a volitelně i jejich podsložkách. Dále pak si můžete zvolit, jaký druh změn vás zajímá. Můžete si tady pomocí Notify Filters určit aspekty existence toho souboru, které vás zajímají, které chcete, aby se zahrnuly do toho sledování. Dále si můžete vybrat, zadáte-li cestu ke složce, jaké typy souborů vás zajímají. Já jsem tady řekl, že mě zajímají všechny soubory, hvězdička, tyčka, hvězdička, ale pokud by mě zajímaly třeba soubory s určitou příponou nebo něco takového, mohl bych to tady takovýmhle způsobem nastavit. Další parametr include subdirectories říká, jestli mě zajímají i soubory v podsložkách, a opět se to týká pouze případu, kdy jako cestu k tomu, tu watch pass, uvedu cestu ke složce, ne k souboru. No a poté máme dva způsoby, jakými můžete tu třídu File System Watcher používat. Běžnější a typičtější je ten asynchronní, kdy si na jednotlivé eventy Created, deleted, renamed, changed a error. Pověsíme event handlery, které něco udělají. Já to tady mám zadáno jako lambda expression, která mi jenom vypíše vždycky název toho eventu a co se stalo. Vždycky dostaneme tady jako ten parametr sender. Je to klasický event, jo? což už dneska u těch nových API příliš není časté, tam se to používá jednodušeji. Nicméně tohle jsou klasické eventy, takže dostaneme jako argument sender. Ten File System Watcher jako takový, a jako e dostaneme nějaký uh, File System Event Arcs, což je datová struktura, která v sobě drží informace o tom, co se stalo. Takže třeba nám řekne cestu k tomu souboru, uh, nebo třeba u přejmenování nám řekne starou a novou cestu a tak dále. Takže. Tady si pověsím nějaké event handlery. V reálu bych tady tedy nějak reagoval na to, co se stalo konkrétně, to, co mě zajímá. Já tady je budu jenom vypisovat, co se stalo. Poté si nastavíte vlastnost Enable Raising Events na True, čímž vlastně tu past nastražíte. No a potom ten program musí jako čekat a dělat něco jiného, nebo spíš dělat něco jiného, než čekat. Já tady čekám, protože tahle aplikace nic jiného nedělá, ale čekám na stisk klávesy, ale tady se očekává, že budete dělat něco jiného, život poběží dál a teprve ve chvíli, kdy vás to začne nějakým způsobem zajímat nebo stane se něco, co vás začne nějakým způsobem zajímat, tak vám to vyhodí odpovídající, odpovídající event. Druhá možnost, jak s tím pracovat, tak je, že budete pracovat synchronně, že si zavoláte metodu wait for changed, Uh, jako argument si tady řeknete, jaký typ změn vás zajímá, tady to created, deleted, renamed a tak dále. A uh, tohle to zablokuje, to vaše vlákno, a ve chvíli, kdy dojde ke změně, tak vám to vrátí uh, nějaký result, který uh, obsahuje právě informaci o tom, co se stalo. Obě dvě ty varianty mají své místo, pokud prostě do té doby, než se něco stane, nemáte co dělat, tak samozřejmě můžete použít tu synchronní variantu. Pokud máte co dělat, tak použijte tu, tu asynchronní architekturu, kterou vám file system Watcher nabízí. File system Watcher má jednu drobnou zákeřnost, kterou je nutné si, jak si uvědomit při jeho použití a to, že on vás notifikuje... Na začátku změny. Nikoliv na jejím konci, ale na začátku té změny. To znamená, že ve chvíli, kdy tam začnete uh, třeba kopírovat soubor, tak to kopírování nějakou dobu trvá. Může trvat jako třeba, třeba i hodiny, když to bude veliký soubor, který budete kopírovat po síti po pomalé lince. A uh, ten systém Watcher vám řekne, že to kopírování začalo, ne že skončilo. Takže pokud chcete třeba reagovat na, na to, že vznikl nějaký soubor tím, že ho otevřete, budete ho číst, nějakým způsobem ho zpracujete, tak v takovém případě musíte si hned po té, co dostanete informaci o tom souboru, tak si musíte uvědomit, že když se ho pokusíte otevřít, tak to možná nepůjde, protože bude zamčený tím kopírováním nebo něco takového. Takže v takovém případě budete muset prostě opakovaně zkoušet ten soubor otevřít, dokud se to nepodaří, protože neexistuje žádný jiný způsob, jak detekovat, že bylo dokončeno to kopírování, než že se pokusíte ten soubor otevřít a buď to vám to prostě vyhodí chybu, anebo se to podaří. A... Takže není to všemocný ten file system watcher, nicméně pro řadu scénářů je to dokonalé řešení. Pojďme se podívat, jak to funguje. Já si tady spustím tu svoji jednoduchou konzolovou aplikaci, jejíž zdrojové kódy mimochodem tady najdete v komentáři a uh, zatím to zdánlivě nic nedělá, prostě watching, uh, press enter to exit. Jo A jak řekli, tak udělali, když zmáčknu enter, tak mi to, uh, tak mi ta aplikace skončila. Teď jsem si aplikaci spustil po druhé, v levém okně toho terminálu, nebo v levé části toho okna terminálu, mi běží ta moje aplikace, v pravé části mám příkazovou řádku v té složce, kterou uh, kterou hlídám. Uh, takže pojďme vytvořit nějaký soubor, třeba echo, hello world, do souboru test.txt. A vidíte, že mi to postupně vyhodilo dva eventy: created a changed. Created ve chvíli, kdy jsem ten soubor vytvořil, a changed ve chvíli, kdy jsem do něj zadal ten obsah. Pokud obsah toho souboru změním, tak mi to vyhodí jenom, uh, jenom changed. Takže třeba Ahoj světe. napíšu do test .txt, tak mi to vyhodí uh, dva changed eventy, protože jsem řekl, že budu sledovat uh, víc argumentů, že budu sledovat změnu obsahu a třeba i změnu datumu uh, a změnilo se mi víc aspektů toho souboru, a e, proto mi to vyhodilo dva ty eventy. Vy se obecně nedozvíte, co konkrétního se změnilo. Vy víte, že se ten soubor změnil, ale nevíte v tomhle okamžiku, jestli se změnil jeho obsah nebo atributy. Změnilo se obojí, ale vy nevíte, ve kterém z těch okamžiků se stalo co, protože to už vám Filesystem Watcher neřekne. Já tady sleduju dokonce i e, Last Access, takže ve chvíli kdy uh, si ten soubor otevřu třeba v notepadu, tak mi to vyhodí changed event, protože se um, protože se změnil ten last access time, tadyhle to, last access, a Přestože se nezměnil soubor jako takový, tak mi to vyhodilo tadyhle, tu, tadyhle ten event. Proto je důležité si správně pomocí těch notify filtrů nastavit, co všechno vás opravdu zajímá. Jo? Takže třeba vás možná zajímá jenom last write nebo něco takového. Takže pozor na to, protože jinak vám ten File System Watcher může dávat informace, které úplně nepotřebujete. Jediná výjimka, kdy vám to dokáže říct, co se změnilo, je, když ten soubor přejmenujete. Já ho přejmenuju z test.txt na ahoj.txt a v tom okamžiku mi řekl, že byl skutečně přejmenován z test.txt na ahoj.txt. No a samozřejmě taky můžu ten soubor smazat. a pak mi to vyhodí, že byly smazány všechny soubory jednotlivě, to znamená jednak ten můj Ahoj TXT a jednak nějaké něco, něco 2.txt, TXT, což jsou pozůstatky mých předchozích pokusů, když jsem tu aplikaci zkoušel. File System Watcher je velice užitečná třída, kterou můžete s výhodou používat ve chvíli, kdy potřebujete reagovat na změny ve file systému. Je to, řekněme, jednodušší, elegantnější, výkonově méně náročné, než se pořád v nějaké skoro nekonečné smyčce ptát na to, jestli se něco změnilo a tak dále. Má ovšem svá omezení a musíte správně nastavit parametry File System Watchru. V případě, že to neuděláte, tak se možná dočkáte pár ošklivých překvapení.